s devítkou Kevok a se čtyřkou Helison. To jsou oba koně, kteří nastupují po dostihové odmlce. Kevok po roční, Helison dokonce téměř po čtyřleté. Přestávce na zavedení čeká desítka Gratulace s Lucí Fialovou a zbývat už budou pouze jedenáctka Partner in Crime s Jeřinou Andrésovou a s dvanáctkou favoritka dostihu Perfect Cordula s Tomášem Romanem. To znamená, že v boxech už několik desítek sekund je i šestka Boy Scout s Martinou Havelkovou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu. Cena společnosti Tip Sport Handicap třetí kategorie na 1600 metrů odstartována. Raketový start měl Helison, který se okamžitě dostává několik délek před soupeře. S jockeyem Milanem Zatloukalem je po prvních desítkách nebo malých stovkách metrů už v čele zhruba o 8-10 délek. Na druhou pozici se posunul Partner in Crime. Ten dostih má od začátku naprosto atypický průběh, protože rekonvalescent Helison, který nastupuje po čtyřleté odmlce, je daleko před soupeři. Jockey Milan Zatloukal má v tuto chvíli na Helisonovi náskok asi 5 délek. Na druhého Partner in Crime na třetí pozici je tam potom v této fázi dostihu Perfect Cordula společně s Fortem a je tam také Vienna Calling v tom třetím sledu, který vede soupeře, ale teď už se náskok Helisona značně zkrátil. Aktéři v polovině oblouku před cílovou rovinou. Helison má na čele už pouze jednodélkový náskok na druhého Partner in Crime. Třetí je Perfect Cordula, čtvrtý Vienna Calling. Na páté pozici pak bude točit do finiše Forte. Aktéři už teď na začátku poslední šestistovky, tedy cílové roviny. Na špici dostihu je to teď Partner in Crime, nízko zatížený zástupce stáje TVD pod Jeřinou Andrésovou, ale atakuje ho Vienna Calling, dále potom Admiral 5, Silver Trigger a Chaldero u bariéry, zvnějšku naopak Forte, za ním Perfect Cordula a Ide Dust, středem dráhy teď jde dopředu Vienna Calling a také Admiral 5. Forte je rovněž ve hře a u bariéry se snaží posunout dopředu Silver Trigger. Vienna Calling, Silver Trigger má teď progres a znížku Admiral 5, ale bude to Silver Trigger. Silver Trigger první, Vienna Calling druhý, na třetím místě Admiral 5, čtvrtý zřejmě udržel tuto pozici Partner in Crime a pátý by měl být buď Ide Dust, anebo Chaldero, tam to bylo těsné. Viděli jsme dnešní třetí dostih, cenu společnosti Tip Sport, ve které zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 5, Silver Trigger a týden potom dublu v Netolicích. Tady máme další dvě vítězství Michala Kalčíka a Aleny Plimlové. Po triumfu San Gaudenza v předchozím dostihu se tato dvojice prosazuje i v ceně společnosti Tipsport zásluhou Silver Triggera, který hájí barvy stáje The Sons of Sharpur.